tohoto videa. Mlč. Takže ahoj lidi, já vás vítám u tohoto videa a tady toto video bude moje sbírka obalů na iPhone. Ještě na začátek bych chtěla říct dvě věci a tady máte zase druhou část, na který můžete přeskočit, pokud to nechcete poslouchat. Takže prostě ta první věc je úplně... Že prostě už mám 1200 odběratelů, to je úplně neskutečné číslo, protože ještě před týdnem jsem měla 400 nebo 500. A prostě úplně pane bože, jak to jako... A ta druhá věc je ta, že prostě vím, že těch obalů mám hodně, ale jestli máte s tím nějaký komplex, tak si napište do Bravo poradny a ne mě do komentářů. Obalů mám teda celkem 32 asi. Začnu teda s gumovýma obalama, kterých mám 8. První vám ukážu dva obaly, které jsou z internetu, jsou teda myslím z ipouzdro.cz, ale tím si nejsem 100% jistá. A jsou to tyto dva nádherné. Ten první je takový to jakoby klavír, ty klávesy jsou vystouplé. A na to, že je gumový, tak teda není ani nějak moc tlustý. Ten druhý je takový fakt hodně dětský a je to takový sloneček. A je na něm teda hodně dobré to, že on jak je gumový, tak tady má vlastně takové mřížky, díky kterým se ten mobil nepřehřívá. Pak tady mám tady tento nádherný obal z Claire's. Je to teda příšerka, ty zuby svítí ve tmě a ty očička se koulejí. Další je taky z Claire's, je docela podobný na ten předchozí, akorát teda, že nemá nic svítícího. Celkem mi na něm vadí jedna věc. A to je to, že vlastně tady ty rohy jsou uprostřed té horní části. Takže když mačkáte zámek telefonu, tak to je hodně špatně. Další gumový je úplně nádherný a to je tady tento jakoby M&M's. Má vystouplé očička, obočí a i pusu. A je teda opravdu hodně tenký na to, že je to guma. Pak tady mám další dva gumové obaly a ty jsou teda z Gateu. A jsou úplně stejné, akorát v jiné barvě. Jedna je teda taková královsky modrá a druhá je bílá. Má to být vlastně jakoby imitace kabelky, že vlastně tady máte řetěz, tady máte jakoby to zapínání. A ta bílá se mi hrozně líbí, protože jak je bílá v kombinaci s tou zlatou, tak to vypadá tak jakože luxusně. A poslední gumový, který vám tady ukážu, je tady tento taky z Gateu. Je to taková barva něco mezi tyrkysovou a zelenou. Je teda docela tlustý a má na sobě všude takové pyramidky. A teď jdeme na ty silikonové obaly, ty jsou teda jakoby něco mezi plastem a gumou. A ty jsou asi moje nejoblíbenější, úplně nejlepší a všem by vám je doporučila, protože se z toho mobilu jakoby nesrulovávají. Ale zase nejsou ani tvrdé a prostě jsou úplně nejlepší. A ty mám teda 4. První vám ukážu tady tento nádherný Stally Veil, je to jakoby lak na nechty. Hodně úzký a teda boky má průsvitné, matné. Další je z internetu, taky myslím, že ze stránky ipouzdro.cz, ale taky si tím nejsem 100% jistá. A je to teda takový mimoň. Ten se hrozně moc lidem líbí, protože ten obal je prostě takový roztomilý. A kdo by neměl rád mimoně? A po stranách má takovou to teda barvu. Další obal je z H&M, ten mám teda ze soutěže z Bosny a Hercegoviny. Byl na něm nápis Weirdo a je to vlastně taková průsvitná, matná, růžová. A on svítí ve tmě, ale teda celkem mě na něm mrzí to, že vlastně ten nápis se začal smazávat už nějak po 3 dnech, co jsem ho nosila, takže to je škoda, protože jinak by byl úplně úžasný. A poslední silikonový obal je takový to z H&M. On je teda jakoby plastovo-silikonový a má vlastně tady toto je plastové a ty boky jsou silikonové. A je asi můj nejoblíbenější. Tady má přesně výřez na to jabko. A jak je to zadní část toho iPhoneu zlatá, tak to vypadá fakt nádherně. A teď vám ukážu plastové obaly, který je fakt úplně nejvíc. První tady mám tady tento matný černý s knírkama. Je teda z Claire's. On se mi jakoby tady, nevím jak teda vidět, rozlomil a mě to prostě hrozně vadí. Ono to vůbec nejde při tom nošení vidět, ale prostě mě to hrozně irituje. Další je taky z Claire's a je to takový to kamínkový. Je na něm teda vyskládaná kytara. A tady pod těma stříbrnýma kamínkama je jakoby nějaká metalická asi pása. Aby ta kytara vypadala plně a fakt to tak vypadá, vypadá to hrozně hezky. A ani skoro po roku, co ten obal mám, s náma nevypadl žádný kamínek, což je taky super. Další obal je staka, je takový to nádherný s matným kovovým efektem. Po stranách je takový lesklý stříbrný a na mě prostě působí dojmem takových těch starých luxusních polštářů a je vykládaný kamínkama a je prostě fakt nádherný. A nevím, na kolik to půjde vidět, ale prostě je ze spodu zrcátko. Což je taky fajn, kdybych se jakože na sebe někdy chtěla dívat, což není moc často, ale kdybych se prostě na sebe chtěla dívat, tak tady mám zrcátko. Další obal je taky staka a je to teda tady tento Bem.
A na něm byly jakoby na tom nápisu ještě kamínky, ale to se asi po dvou dnech sloupalo a už se z toho obalu loupe i ta matná bílá vrstva, což je fakt škoda, protože ten obal je hezký, takže mě to docela mrzí. Další obal je z internetu a vypadá teda takto. Je to lesklá bílá a jsou tam vlastně diamantíky, které se přesýpají. Taky vypadá hrozně hezky, ale je teda docela tlustý. Pak tady mám dva obaly, které jsou úplně stejné, akorát prostě v jiné barvě. A jsou to tady tyto dva Guess. Vypadají vlastně jako kožené a zepředu tam jsou zlaté cvočky a zlatý nápis Guess. A když se takto otevře, to zavírání je teda na magnet, tak tady máte vlastně semišovou látku a tady je klasický plastový. A je na něm dobré, že tady má jakoby dvě pouzdra na karty, takže třeba já když někam jdu a nechci tahat kabelku, tak si prostě sem hodím kreditku, sem iSIP a hodím si to celé do kapsy a prostě mám u sebe všechno, co potřebuju. Mobil, který vám ukážu teď, jsem dostala úplně jako první, hned k tomu mobilu. A je takový to krásný zlato-černý, jsou tam taky kamínky a je staka, myslím. A teda ani po roku, co ho mám, tam neupadl žádný kamínek, takže to jako mě hodně překvapilo. Protože jsem si myslela, že když je to staka, tak prostě hned ty kamínky vypadají, ale jsou tam úplně všechny a to jsem ho dostala fakt hodně. Další jsou teda taky úplně stejné, akorát v jiné barvě. A jsou to takovéto Apple obaly. Je tam stříbrný lesklý nápis iPhone, stříbrné lesklé logo Apple a kolem toho takovéto povídání. A z boku je průhledný. A pak tady mám takovýto obal vlastně Lamborghini. Má vlastně metalickou bílou, tady má ty pruhy a ze zadu je takový šedý a je tam nápis iMobile. Já nevím, jestli jsem to říkala, ale mám tedy iPhone 5S zlatý. Další obal je takový, který se až úplně stydím nosit, ale je prostě nádherný a úplně rostomiloučký. A je teda takovýto, chlupatý, světle růžový. A dostala jsem ho od mamky a je prostě úplně nádherný. A myslím, že je z vaňkovky, ale tím si nejsem úplně jistá. Tady kolem foťáku má vlastně takovou mašličku. Teďka můžete vidět, jak moc ten obal zvětšuje. Prostě nejde s tím fotit, pořádně ho nejde ani držet, ale je úplně rozkošný. Další obal je z New Yorku. Je to teda takový lesklý černý s kovovou lepkou a na té lepce, nevím, jestli jde úplně vidět, jsou takové květinové detaily a vypadá starožitně. Ta lepka, ne ten obal. A to je tak hezké. Pak tu máme tady tento světle růžový obal z Gateu. Jsou tam teda vystouplé růžové pyramidky a zapadlé stříbrné cvočky. A z boku je stříbrný. Tak je tu ještě jeden obal z New Yorku a ten je teda takový trošku tvrdší. A je vlastně takový to černý s rentgenovým prostředníčkem a z boku je průhledný. A ten teda moc nenosím, já vůbec nevím, proč jsem si ho koupila, ale prostě mám ho, tak. A poslední zavírací obal, který mám, je tady tento Ferrari. Je teda bílý kožený a otvírá se takto. Vnitř je zase semišový a klasicky plastový. A jinak tady má jakoby vzor listu a zezadu má vytištěné Ferrari. Teď vám ukážu už poslední čtyři obaly a jsou to všechny obaly, do kterých jsem úplně zblázněná. A první je tady tento. Světle růžový, má vlastně výřezy ve tvaru růží a je prostě úplně takový jemný, krásný a vypadá úplně nádherně s tím zlatým iPhonem. A líbí se mi, že má jakoby tady ten výřez na tu růži přesně tam, kde je to jablko. A celkově vypadá úplně nádherně, ten mobil je s ním fakt krásný a panebože. Další byl takový to původně dvojobal, já vám sem dám fotku jakoby toho druhého obalu, jestli ji najdu na internetu a to jsem si teda koupila s kamarádkou, je to napsané That's my best friend. Nápis je mi si třpitkovaný, ale je to zalité, takže tam ty třpitky neopadávají a je to super. Poslední obal na iPhone 5 je tady tento průhledný s přesýpacíma hodinama a ten se teda líbí úplně všem, kterým ho ukážu, všechny hrozně fascinuje a je teda, myslím, z vaňkovky. A vlastně přesýpají se tam malé zlaté kuličky. Poslední oval je takovýto chlupatý z Claire's, má vlastně uši a odepínací ocásky. A ten je teda na iPhone 4S, protože já jsem dřív měla 4S, ale nechtěla jsem vám ho úplně ukazovat první, jakože prostě není už na můj typ mobilu, ale pak jsem si řekla, že je tak nádherný, že vám ho prostě musím ukázat. A ten teda asi poputuje k mojí kamarádce, která na Vánoce dostala 4S, takže ji ho asi dám, protože mě už je vlastně úplně k ničemu. A to by bylo všechno z tohoto videa, doufám, že se vám líbilo, ještě jednou vám děkuju za ty odběry, mějte se krásně a ahoj. Je něm hodně dobré to, že on je gub, a jsou to takové to Apple. Je to lesklá...